Tak to vypadá v Rumunsku, no. Nic moc. Čekali jsme, že to bude lepší, že to bude jako špatné, ale že až tak špatné, to jsme fakt netušili. To je jak kafe. To je úplná kafe. Ty vole. Dobrá, že? Krása. Když se dá fakt v té vodě. Krása. Tak, tohle je úžasné místo. Já jsem musel natočit krátké video. Jedná se o apartmá a taktéž kemp. Dá se tady stanovat. Je tady asi 10 pokojů. Kuchyň, spousta takových, spousta takových krásných, see ya, bye bye, we're leaving, bye, pár takových krásných krbů a různých posezení, sprcha, toaleta, kuchyň, k dispozici lednice s pivama. Potom tady je samotné místo pro stanování s ohništěm vzadu, s naším motokoutkem a potom vlastně jsou tam další altánky. No, tady je výřivka v takovém dřevěném stylu. Hned vedle je vlastně zastřešená sauna. No a relaxační lehátka, relaxační houpačky, takové pěkné. Různé. Nebudu točit bazén, ten si dokážete představit, ale je to v takovém pěkném stylu, takže prostě to nemá chybu. Celý areál je udržovaný krásně, takže no, podařilo se jim to tady pěkně. Majitelka kolem 35-40 let, mladí lidé, příjemní, usměvaví, nic není problém. No a tady jsou naši polští kamarádi. To do žony jenom tak. Čau. Pustím ženě taky krátké videjko. Tak jest, cześć. Tak češť. Dobrý den. Náramné místo, tak jsem mi to musel nafotit, natočit. Super. Češť.